Největší investicí roku 2017 pro obci Prušánky bezesporu byl projekt multifunkčního prostoru za kostelem, který vedení obce připravovalo 3 roky. Naše dnešní reportáž vám přiblíží, v jaké fázi jsou momentálně práce na projektu a zároveň uzavře sérii videí, které vás informovaly o těch nejdůležitějších investicích obce Prušánky za uplynulé 4 roky. My tady tomu místu říkáme slavnostní areál za kostelem, který se tady buduje. Na začátku hned musím říct, že touto dobou už jsme měli být podstatně dál s těmi stavebními pracemi, bohužel došlo z různých důvodů ke zdržení toho projektu, takže máme teď poměrně dost velký časový sklus, nicméně předpokládám, že někdy do konce října by tato záležitost měla být hotová. Co to bude? Bude to, jak jsem říkal, slavnostní areál, jehož součástí bude taky rekonstrukce chodníků na hřbitově a bude postavená nová hřbitovní zeď, jejíž součástí bude kolumbárium, což jsou místa pro umístění uren. Bude tam asi 90 takových boxů pro uložení uren, takže bude to taková novinka, tady vlastně nic takového Prušánka zatím nemáme. No a tady ten zbytek, co vidíme za mými zády, tak to je vlastně nově vznikající slavnostní areál, což bude park, jehož dominantou je ten slavnostní altán, který vidíme vzadu. A mělo by to být takové klidové místo, klidová zóna s multifunkčním využitím, kdy ten slavnostní altán samozřejmě chceme, aby se tam dali pořádat případně nějaké komorní letní smyčcové třeba koncerty, dali by se tam pořádat svatby, proč ne i smuteční třeba obřady, letní mše, venkovní a podobně. Prostě chceme, aby ten areál byl využívaný, aby byl hezký, aby sem lidé rádi chodili si posedět, jen tak si třeba popřemýšlet, nebo maminky z kočárky si odpočinout, protože celý ten park bude osázený keří, stromy. Ono samozřejmě to chvíličku potrvá, než to zaroste, ale bude tady poměrně hustá výsadba nových rostlin. No a navíc ten původní parčík, který tady byl u kostela, jehož součástí byla tady ta kaplička, tak ten se propojí vlastně s tím novým parkem a bude to takový komplex i s tím hřbitovem. Prostě bude to, jak jsem řekl, taková hezká klidová zóna. Je tady vlastně opravená socha svatého Václava a u vchodu do areálu kostela kříž. Takže to jsou dvě sakrální památky, které jsme nechali opravit a pak máme ještě jednu vzadu u ulice Nechorská, to znamená u cyklostezky směrem k Nechorám je opravená socha svatého Jana. Dalšími projekty, které se nacházejí přímo v centru a do kterých obec investuje, jsou studny a také bezbariérový nájezd u kulturního domu. Studny jsou dle mého názoru velmi významným prvkem v obcích i v krajině. Navíc je to posíleno všechno, jejich význam je posílen samozřejmě i tím, že máme dnes období skutečně už pomalu katastrofálního sucha a studny jsou jedna z věcí, které jsou pro nás zdrojem vody. Tato studna, o které teďka mluvíme tady za mými zády, to je studna, která tradičně tady v Prušánkách byla. Donedávna tam vlastně byl jenom betonový poklop na tom. My jsme se rozhodli zase samozřejmě s pomocí dotací přes Masku hodonínskou. Jsme se rozhodli, že tyto studny budeme postupně rekonstruovat, což se nám v tomto případě povedlo a je to krásné místo, které slouží pro zastávku kolem jedoucím cyklistům v létě na osvěžení. Je to prostě hezké místo. Budoucí investicí je bezbariérový přístup u kulturního domu. Mohl byste nám o něm něco povědět víc? Kulturní dům máme krásně zrekonstruovaný před několika lety. Co nám tam chybí, tak je právě bezbariérový přístup pro občany, kteří nemohou tak dobře chodit. Takže toto tam chybí. My letos do konce roku ještě určitě už máme projekt, víme, jak to chceme udělat a do konce roku určitě bezbariérový přístup do kulturního domu uděláme. Kulturní a také reprezentativní částí Prušánek bezesporu je sklepní městečko Nechory. Odehrává se zde spousta vinařských akcí během celého roku.
V létě nechybí otevřené sklepy, v listopadu můžete vesničku navštívit a ochutnat mladá vína. Jednou z nejvýznamnějších akcí, která podporuje vinařskou kulturu, je slavnost zarážání hory. Je to starý, jeden z nejstarších možná zvyků v Prušánkách, že dochází k období, kdy hrozně zaměkají a dochází k zákazu vstupu do vinic a stanoví se tak možná takové mimořádné nebo až stané právo pro vinohrady, zjednodušeně řečeno. Takže zarážením hory jsou vinohrady momentálně chráněné, nesmí se tam vstupovat, nikdo tam nesmí chodit. Hrozny samozřejmě trhat a podobně. Dřív hrozny byly poměrně drahým artiklem, což v podstatě dneska taky víno to dokazuje, cena vína a podobně, takže vlastně, aby se nekradlo. Tím je dané, kdo se přibližuje, tak je to potenciální zloděj, nebo prostě nějaký ohrožitel vinice. Nacházíme se na okraji nebo na začátku nově zbudované cyklostezky k Nechorám. Když jsme tady točili reportáž minule, tak byla cyklostezka čerstvě dokončena, ale nebyla ještě propojena se zbytkem komunikací. A co se povedlo, je to, že jsme vlastně od tady toho začátku cyklostezky propojili s ulicí Nechorská. Takže dneska máme krásnou komunikaci od vlastně z vesnice až do Nechor a hlavně nahoře potom, tam se podíváme za chvilku, máme nově vybudovanou v Nechorách uličku zvanou Ťuťkova, takže teď vlastně se po cyklostezce dostaneme z Prušánek až vlastně do Horních Nechor po krásné nové cyklostezce, která je velmi populární mezi občany Prušánek, je z toho hezká taková vycházková zóna. Hodláme nebo určitě vybavíme ještě letos tu cyklostezku taky lavičkami, aby si tam mohli pěší odpočinout ve stínu. A co chceme ještě také udělat, tak aspoň tady tu spodní část té cyklostezky vybavit osvětlením. Pane starosto, kde se nacházíme nyní a co jste vybudovali? Nacházíme se na horní části cyklostezky Nechorské. Je to další rekonstruovaná ulička sklepní u Nechor, zvaná Ťuťkova. A je to vlastně napojení Nechorské cyklostezky na vinařskou cyklostezku směrem na Nový Podvorov Čejkovice. Pak máme zbudovanou novou studnu tady u Nechor, což je vlastně druhá opravená a v letošním roce, v příštích několika týdnech, nás čekají další dvě studny, které budou vypadat podobně a to je jedna v Prušánkách a druhá zase tady u Nechor.